Ahoj, já vás vítám u dalšího videa po dlouhé době. A teď jsme u koní a vidím Zorinku, jak se neválí, ale viděla jsem Šilinka se to válila. Šilinka už taky nehajá, takže hajal jenom Dáreček, teda Larísek. Tak tady máme všechny koně. Lehni. Všechny 4 koně pohromadě. Zora, lehni. Tady se Eliška snaží, aby si Zorka hajla. Oni se tady vyhřejívají. Takže tady máme princeznu, negra a anděla a bábu. Všechny pohromadě. Tady válet. Tak to rychle jdeme natočit. Tak. Zorinka si váží. Ale Zorinka hned bude vstávat asi. Počkej, klidek. No. A už se neválí. To je zmrcha. Zmrcha. Nezvedneš to. Ne, nech mu to, ať si to zvedne. Jo.